První video ze série trajdu jako ICT je tady a dnes to bude úvodní video, kde si vysvětlíme, co vás čeká v následujících týdnech a měsících. Pro úplnost chci říct, že veškeré materiály, které budou použity v této sérii videí, vycházejí z kanálu Inner Circle Trader, který vidíte a přímo na titulní obrazovce. Pojďme na to. Nápad přetočit edukativní videa od ICT vznikl vlastně na mém Patreonu ve chvíli, kdy jsme s mými Patreony hovořili o tom, jaká jsou edukativní videa na internetu zdarma. Vzhledem k tomu, že já poskytuji svým vlastním Patreonům edukativní videa z mé vlastní produkce podle toho, jak já traduji kryptoměny, jsme se historicky bavili o tom, co jsou dobré materiály na internetu a byl mi doporučen právě ICT. ICT poskytuje ty videa opravdu zdarma. A já jsem si dal tu práci, abych je prošel, abych nějakým způsobem dokázal vyhodnotit, zda jsou to kvalitní edukativní ma materiály či nikoliv. A v návaznosti na to jsem se rozhodl udělat tuto sérii. Tuto sérii jsem se rozhodl udělat hlavně proto, že ICT má dle mého názoru velmi kvalitní edukativní materiál, ale bohužel má velmi nudnou formu přednesu, velmi zdlouhou formu přednesu. Něco, co by se dalo říct v pěti minutách, popisuje 20 minut a člověk u toho. Extrémně ztrácí pozornost. A samozřejmě navíc je to v angličtině, což je taktéž nepříjemné pro, řekl bych, majoritu majority českých, českých začínajících tradeů. Velkým pozitivem je, že ICT se snaží udělat své edukativní materiály formou toho, že i když aktuálně něco o tradingu znáte, tak on tvrdí, že jsou to všechno jakoby velmi milné představy o tom, jak fungují trhy a proto jsou tyto materiály vhodné jak pro pokročilé tradery, kteří tedy musí smazat v hlavě vše, co do té doby znají, tak i pro úplné, úplně začínající. Což je pro mě jakoby velmi, velmi zajímavá situace, a kvůli které jsem se rozhodl nějakým způsobem vzít ta videa, přetočit je do češtiny a nabídnout je vám, mým followerům. Druhým problémem je, že těch videí je opravdu přes 500. A když se na ně podívá někdo, řekněme začátečník, nebo někdo, kdo tradingu úplně nerozumí, je velmi těžké se v těch videích zorientovat, nevíte, kde začít, potom si pustíte náhodná tři videa, podle nich se skočíte do tradingu, snažíte se něco vymýšlet, ale samozřejmě takto, takto jakoby individuální znalost vám k ničemu není, nepomůže a následně klasicky přijdete o peníze a řeknete, že tato metoda nefunguje. To znamená, v tuto chvíli já mám před sebou koncept videí, podle kterých by podle mě měl každý jeden člověk studovat ICT -o metodu v případě, že samozřejmě chce a tímto způsobem vám ji v současné chvíli chci naservírovat. ICT je takzvaný the inner circle trader. Funguje hlavně na YouTube a na Twitteru. Na YouTube, jak vidíte, tady je print screen z YouTube, kde má aktuálně 424 tisíc odběratelů a ty nabral hlavně ve chvíli, tedy když začal šířit svoje edukativní videa zdarma. Stejně tak funguje i na Twitteru. On funguje velmi velmi nahodile, třeba v tuto chvíli přes Vánoce má tříměsíční měsíční pauzu a poté traduje hlavně tedy na demo accountu, což je mu velmi často vyčítáno, že, je to demo, že to je demo account trader, Nicméně snaží se sdílet nějaká videa i jakoby, nechci říct úplně v real time, protože je vždycky uploaduje spožděně. Nicméně aplikuje na nich všechny své koncepty a jenom samozřejmě na vás je to zvážení toho, zdali chcete tento materiál studovat či nikoliv. Důležitou informací o IC tým je to, že nejprve on začínal tradovat na Forexových párech. Z těch v posledních letech ustoupil a nyní traduje hlavně indexy, jako je SP 500 a jako je NASDAQ. A to jsou jeho hlavní, hlavní instrumenty, které traduje a od Forexu se úplně upustil. To znamená, veškerá tyto videa, která budou hlavně tedy v této první sérii, budou zaměřena hlavně na tradování SP 500 a NASDAQu. Možná se nyní ptáte, proč ICT upustil od těch forexových párů a stal se traderem hlavně tedy indexů. A ta logika je velmi podobná vnímání mému ohledně krypta. A je to to, že ve chvíli, kdy se soustředíte na nějaké hlavní, ať už jsou to měnové páry, ať už to jsou nějaké majory v kryptu, jako Bitcoin, a Ethereum a tak dále, ta price action velmi často funguje lehce odlišně, lehce odlišně například u právě majorů, jako je Bitcoin, a Ethereum a, a například altcoinů. Proto i já se na nízkých timeframech specializuji hlavně na Bitcoin a Ethereum a na altcoiny až na vyšších timeframech, protože tam je ta price action lehce větší. Toto je stejná, stejná logika, proč ICT traduje hlavně tedy indexy v tuto chvíli na velmi nízkých timeframech a to proto tedy, že on traduje opravdu v velmi nízké timeframe od jednominutového timeframe po 15 minutový timeframe. ICT slibuje, že každý jeden den je možné najít nějaký uh, zajímavý, zajímavý set a každý jeden den na těchto timeframech je na indexech možné tradovat. A z toho on i postavil svou kariéru a na tom on vybudoval veškeré své bohatství. Je to trader, který traduje už přes 30 let, alespoň z toho tedy, co jsem z těch informací, které jsem, které jsem na něj našel, a jeho původní myšlenka byla taková, že bude hlavně poziční trading, neboli swing trader. To znamená, že najde nějaký, ať už to bude ten měnový pár, nebo historicky tradoval i zlato, ropu a podobně, a bude tradovat tím způsobem, že otevře pozici, kterou potom bude 14 dní sledovat a zbohatne na ní. A postupem času a se dostal k tomu, že... Tento jeho, tato jeho myšlenka byla způsobená hlavně tím, že v tu dobu ještě pracoval a byl zaměstnaný, a proto si říkal, že swingový trading pro něj bude rozumnější, vzhledem k tomu, že nemusíte u těch grafů trávit tolik času a můžete tím pádem být i zaměstnaný a k tomu tradovat na nějaký přivýdělek. Bohužel ale price action na vyšších timeframech samozřejmě trvá déle a může být také samozřejmě rychle invalidována a on se chtěl pustit do něčeho, kde jeho myšlenka, jeho aktuální exekuční nápad, který tedy má ohledně toho tradingu, přijde a během 20 minut je trade hotový a on může jít od počítače pryč s myšlenkou a s vizí toho, že má vyděláno. Není tedy závislý na tom, jakým způsobem makroekonomicky trhy jsou ovlivňovány a tak dále. Je to čistě intradenní price action, je to tedy day trader, který opravdu otevírá několik tradeů denně tím, že opravdu mají trvání 20 až 30 minut a trade končí. Nicméně to neznamená, že intradenní scalping by měl být to nejvhodnější i pro vás. Každý jsme jiný, každý má své silné stránky někde jinde. Někdo je dobra, opravdu dobrý investor, někdo je swing trader, někdo je scalper, někdo je intradenní obchodník. Ale v tuto chvíli je tedy nutné si říci, jestli je tento materiál hodný pro vás, protože ICT a to, co on učí, je opravdu na timeframech od 1 minuty do 15 minut. Nicméně, co ITC, ICT slibuje? ICT slibuje, že tato technická analýza, kterou on bude učit v těch následujících videích, je aplikovatelná na všechny timeframy. To znamená bez ohledu na to, jestli to používáte na krátkých timeframech, jako je 1, 5, 10, 15 minut, tak to můžete používat na vysokých timeframech jako denní, týdenní a měsíční. To znamená a aplikace této technické analýzy je možná na všechny timeframy. Samozřejmě je tam velmi odlišné to, že ve chvíli, když se něco učíte na denním timeframe, že, že jedna svíčka je jeden den, tak samozřejmě na to, aby vám přišla nějaká obchodní příležitost, čekáte dny. Když koukáte na minutový timeframe, tak čekáte minuty. Logicky na, na nižším timeframu se toho naučíte násobně více než na a vysokých timeframech. ICT slibuje, že po shlédnutí této série edukativních videí budete schopni rozpoznat v grafech opakující se paterny. To znamená, a ICT tvrdí, že jsou určité paterny na grafech S&P 500 a Nasdaq, které se neustále opakují každý jeden den, každý týden, každý měsíc, každý rok a budou se tak opakovat navždy. To je jeho myšlenka, s kterou on do toho přistupuje a to je to, co on vás chce v rámci těchto videí naučit. Chci vás taky naučit to nejjednodušší a tím také budeme začínat, že po sérii prvních cca 40 videí budete schopni, měli byste být schopni, rozpoznat nějaké jednodušší patterny, na základě kterých budete již schopni postavit profitabilní tradingový systém. Toto je jeho vize. Co já bych k tomuto jako upřímně dodal je to, že mezi vámi se najdou, najde spousta těch, kteří nebudou respektovat správný risk management. Ať máte jakýkoliv tradingový styl, ať jste schopni rozpoznat jakýkoliv pattern, vždy je, na za, je základní a to nejdůležitější mít správný risk management. Protože ve chvíli, kdy si řeknete, OK, tenhle pattern jsem rozpoznal díky IC týmu, skočíte do něj s padesátkou pákou, tak nikdy nebudete úspěšný trader. Je to hlavně proto, protože ani ICT metoda není z jeho vlastních slov 100% metodou. Budete ztrácet trady. To znamená, není možné ignorovat risk management a to by mělo být to hlavní, co byste si měli z té, dnešní, z té dnešní úvodní lekce odnést. To znamená, risk management je naprostý základ a dokud nemáte zvládnutý risk management, nedává vůbec smysl pokračovat s těmito, s těmito slajdy a s těmito edukativními videi. ICT také slibuje, že porozumíte tomu, proč se cena hýbe. To znamená, z jeho úst, z jeho slov, cena má svůj vývoj uh, určený algoritmickým order flow velkých bank. Vysvětlíme si v následujících videích. Nicméně, hýbe se velmi specificky a hýbou vlastně. Tou cenou na těchto nízkých timeframech hýbou hlavně algoritmy, ne lidé samotní. To znamená, na, těchto, na této price action, kterou vysvětluje on, je vše řízeno algoritmicky, nikoli tedy emocemi lidí. Což je ten hlavní predekvizit toho, že on je schopný rozpoznávat ty patterny každý jeden den v nějaký určitý čas. Poslední věcí, kterou ICT slibuje, a to je za mě, přátelé, jedna z nejdůležitějších věcí v tradingu také, a to je, že rozpoznání biasu. Ve chvíli, kdy víte, jestli bias, co znamená bias, to, zdali očekáváme, že cena půjde nahoru nebo dolů. Abychom věděli, zdali očekáváme, zdali vyhledáváme longové pozice nebo shortové pozice. Toto je podle mě jeden z nejsložitějších podnětů, které on se snaží naučit, ale zároveň také jeden z, nej, z nejzásadnějších pro úspěšnou tradingovou kariéru. Pravdou ale je, že většina z vás tuto sérii edukativních videí ani nedokončí. A proč ptáte se? Přijdete, uvidíte prvních pár videí, řeknete si: Jo, super koncept, půjdu to hnedka vyzkoušet. Doufejme, že jenom na a, Paper Money Account. Někteří z vás si na Ostri Account spálíte se a řeknete si, že tato metoda je bullshit a že nefunguje. A jiní z vás nebudou respektovat správný risk management další z vás nebudou ani schopni dokoukat tyto edukativní materiály, protože je to prostě nebaví a radši se budou koukat na TikToková videa, která mají 10 vteřin aspoň se u toho pobaví. To je prostě obecná pravda a to je něco, s čím mám já sám pomoci nedokážu. Já vám mohu jenom přislíbit velkou spoustu edukativních videí, zpracované touto s formou, přeložené do češtiny. Doufejme také, že mnohem zábavnější formou, kterou já věřím tomu, že do toho nahrávání videa přináším. A taktéž mnohem koncentrovanější formou. To znamená, já opravdu vypouštím vše to, kde ICT, on má jakoby velmi tendenci všechno velmi rozsáhle popisovat, 15-20 minut mluvit o jedné, o jedné záležitosti, která opravdu může být koncentrovaná do dvou, třech minut a kde on se rozpovídává, přidává do toho nějaké osobní příběhy, které jsou absolutně irrelevantní k tomu videu jako takovému, ale to je jeho osobnost a on rád prostě povídá, nicméně díky tomu jsou ty videa 40-minutová a díky tomu prostě jsou jakoby velmi nudná na, na nějakým příjem těch informací. To doufám, že já budu schopen tímto, tímto natáčením videí odstranit. Další pravdou ale je, že nelze garantovat to, že i když tato videa dokončíte, takže se z vás stane úspěšný trader, protože spousta ICT traderů je dodnes, respektive studentů, je dodnes neprofitabilní. To znamená, nikde není psáno, že i když všechna tato videa dokončíte, i když budete poctivý student a budete se snažit, že tato metoda vám bude vyhovovat a že touto metodou se stanete úspěšným trader, který se tím bude moci živit. Samozřejmě to rozhodnutí finální je určitě na vás, zdali tedy akceptujete tu vízu a akceptujete ten, ten, veliký počet hodin, který budete na tato videa koukat, protože věřte mi, že jakmile se dostaneme do nějaké zásadnější tematiky, tak to budou videa, která neuvidíte jednou, ale uvidíte je desetkrát, abyste navnímali a pochopili to, jakým způsobem, jakým způsobem na ten graf koukat a jakým způsobem s ním pracovat a až následně budete schopni si říct si je to metoda pro vás nebo ne. To znamená, je to velká časová oběť i z vaší strany. A hlavní otázkou tedy je, máte na to? Jste dostatečně ambiciozní na to, abyste těmito videí prošli a snažili se v tom najít smysl, tak, abyste byli schopni nadále každý jeden den vyhledávat tradeové setupy? Z mojí perspektivy je toto velmi zajímavá metoda, protože ať půjdou trhy nahoru nebo dolů, velmi málo kdy se stává, že S&P 500 je vyloženě flat a nejde na něm hledat jednotlivé setupy. Vzhledem k tomu, že ty setupy jsou na takto nízkých timeframech, je opravdu vysoce pravděpodobné, že budete schopni hledat tradeové setupy každý jeden tradingový den. Sám jsem viděl spoustu těchto setupů, které se generují tedy před vašimi, před vašimi zraky každý jeden den a to několikrát. Už i po té základní sérii těch cca 40 videí uvidíte jeden základní typ, základní typ patternu, který je opravdu velmi často opakující se. Toto je velmi dobré v tom, že vzhledem k tomu, že můj kanál je tedy kryptokanál, kde tradujeme hlavně tedy Bitcoin, Ethereum a samozřejmě další altcoiny, že v tuto chvíli se nám otevírá něco, co vlastně je nám jedno, jestli jsme v bull marketu, v bear marketu. Jediné, co potřebujeme, je alespoň nějaká krátkodobá volatilita, která prostě na tom trhu je na takto nízkou, nízkých timeframech opravdu každý den. To znamená, každý den se dá generovat ten setup jako takový. Samozřejmě, soudny horší vzhledem k tomu, že třeba chybí na trzích volatilita, jako v tuto chvíli v průběhu svátku a podobně. Samozřejmě jsou dny lepší, nicméně vždy se dá opravdu najít nějaký setup, alespoň, jak, jak ICT tvrdí, jeden denně, ale váš hlavní cíl by měl být najít jeden setup alespoň jednou týdně. A na tomto on tvrdí, že se dá postavit, že se dá postavit kvalitní tradingová kariéra. Co vás tedy v následujících týdnech a měsících čeká? První bod je každý týden dvě edukativní videa ze série ICT, která teda budou převyprávěna mojí verzí, to znamená, budou vypuštěny věci, které jsou dle mého názoru irrelevantní a budu vyprávět svoji, doufám, jak jsem říkal, zábavnější formou, než to dělá ICT, budu ukazovat příklady na aktuálních grafech, které budou v tu chvíli, tedy v tu chvíli aktuální, jak se S&P 500, tak z Nasdaqu, a budou tedy koncentrovanější. Mé očekávání je, že tato videa budou mít 10 až 15 minut maximálně. Rozhodně nechci dělat 40, minut, 40 minutová videa, která budou jenom únavná, bude se tam opakovat velké množství kontentu stále dokola. Všechen kontent bude zdarma přístupný na a, mém YouTube. Nicméně videa, která budu a, natáčet, protože chci předtáčet ta, ta videa, tak samozřejmě nejprve je budu zprostředkovávat svým patronům a následně budu ve frekvenci dvě videa týdně postovat i na můj YouTube. YouTube. Následně po té sérii úvodních videí, protože těch těch videí mám v tuto chvíli naplánováno dohromady 196, což je velká velká porce. Nicméně těch prvních 40 po nich už jakoby člověk dostane opravdu ten základní, uh, to základní vnímání té opakovatelnosti patternů a poté je to spíš už pro takové ty fajnšmakery, kteří chtějí velmi zásadně rozvíjet své znalosti v tomto oboru, protože není to jenom u tom úvodním patternu, samozřejmě ICT nazdíl spoustu dalších svých strategií a dalších svých podnětů k tomu, jakým způsobem tradovat i další potenciální patterny. Těm se budeme věnovat od toho, dejme tomu 40. 40. videa dál, ale první 40 videí je základní, takový ten základní set těch edukativních videí, dle kterých můžete postavit, dle jeho slov, velmi kvalitní, velmi kvalitní, profitabilní tradingový systém. To znamená, jakmile dokončíme tuto úvodní část, vrhneme se i na týdenní přehled potenciálních vstupů. To znamená, nejprve půjdeme do edukace, ale poté bych chtěl ještě každý pátek releaseovat video, ve kterém projdeme potenciální setupy celého toho týdne a zpětně, abychom viděli, zdali se nám jako bydle této strategie opravdu vykreslovaly ty potenciální setupy a jak bychom je měli tradovat. To znamená, to je druhá část, kterou tedy očekávám, že přijde v druhém kvartálu roku 2023. Na závěr, jakmile projdeme tuto sérii videí, se pokusíme podle těchto konceptů live tradeovat. Očekávám, že to budeme dělat jednou až dvakrát týdně. Jednu až dvakrát týdně přímo v nějakých specifických hodinách, a velmi pravděpodobně to budou úterky, možná čtvrtky. To znamená, v tuto chvíli a, tři věci, na které se můžete těšit: dvě edukativní videa do chvíle, než projdeme tedy ten základní koncept, potom týdenní přehledy, kde si budeme tedy udělat review všech potenciálních vstupů dle těchto konceptů, a na závěr roku vstoupíme do toho live tradingu samotného, abychom si zkusili tyto ICT koncepty aplikovat. Takže. To je něco, co vás čeká v rámci v rámci uh, konceptu tradu jako ICT pro, uh, pro tento rok. To znamená, nyní otázka jenom na vás, jestli budete mít tu trpělivost a budete mít ty ambice projít tento edukativní systém, abyste dokázali zjistit a vyhodnotit, zdali, uh, zdali je to pro vás hodný systém a zdali je to vůbec profitabilní tradingový systém. Z mých zkušeností, které s tímto mám, dokážu. Říci jedno, a to je to, že je tam velké množství informací, které lze aplikovat i na trading krypta. Ačkoliv ICT sám tvrdí, že, není, že tyto koncepty nejsou vhodné pro trading krypta, že jsou vhodné pouze pro trading a, klasických trhů, ať už je to tedy forex nebo, nebo ať už jsou to tedy indexy, zlato, ropa a podobně, ale on tvrdí, že na krypto jako takové to není vhodné. Já sám v tom vidím spoustu potenciálních konceptů, které by bylo vhodné a, zařadit i do toolsteku pro klasického klasického kryptotradera. To znamená, za mě v tuto chvíli je tato znalost aplikovatelná i na krypto. Uvidíme samozřejmě v průběhu času, jestli svůj názor nepřehodnotím, ale vidím tam spoustu potenciálně zajímavých věcí, které jsou zajímavé dnes i pro mě. To znamená, toto je něco, na co se můžete těšit, a teď bych byl rád, kdybyste mi dali vědět v komentářích pod tímto videem, jestli o takovýto koncept videí vůbec máte smysl, protože jsem to vyhodnocoval pouze s mými patrony, ale zajímalo by mě, jestli to je něco, něco vhodného i pro vás, moje YouTube followery, a zdali vás toto bude zajímat taktéž. Dejte vědět dolů do komentářů a budu se těšit na příští díl. Mějte se hezky. Ahoj.